Tady vás u nového videa z hry Kenchi, já jsem Peco na Rocker. Budem pokračovat. Dneska bude kratší video, doufám, že vám ty dvě videa stačily za pátek. Pač v pátek nebylo video, v sobotu byl záznam z Kenchi z Foxhallu, kde jsme dělali menší eventík. Jestli chcete víc o té hře vědět, stačí napsat. Někdo psal, že by se rád k nám přidal. Všechno je v popisku, stačí si jenom rozkliknout video, kliknout na tu šipku dole a tam je to napsaný. Tak, před chvilkou na mě byl útok od Ninju, takže teďka mám necelou chvilku, než sem přijdu Holy Nations, takže půjdeme do Stoutu, tam prodáme věci, ukážeme si trošku líp ten obchod, jak funguje v městech. Mám tady něco naloženého, mám tady nějaký lidi, co mám odníst, takže asi je takhle vemu, šlu je sem. Během té doby, co oni půjdou, tak jsem chtěl vyrábět zbraně. Ty jsou z modu, to je všechno, je taky v popisku. Jenomže když to chci vyrábět, tak budu potřebovat Fire Parts, což stojí Copper Alloy a Steel Bary. A na Steel Bary potřebuju Crafting, Robotiku a Industry. Steelbar tady. Potřebuju knížku. To samý budu potřebovat na smithy. Karibalky nechci. Weapon smithing lepší. A pak ještě plátový armory, abych už mohl mít své těžkou zbroj. Změnil jsem si tady toolbar. Abych to mohl zapnout, tak. Poskládal jsem je. Přidal jsem různé vlaječky. Fů, rapat teďka nemá. Food, což jsou těžkohoděnci, potom jsou lehký a střelci, což mají tady ty červený, a farmáři mají tady ty zelený, dobře se to orientuje. Doufám, že se jim vyhnu, jo, oni jsou tady. Nějaká technika samurajů? Výborně, takže aspoň se to trošku přilepší, tady nějaký drifter. No, mám tady pár otázek, co jste se tam ptali. Nějak už je u toho města. Ještě udělám jednu věc a to je... Zavřu bránu. Adam Hrajen se ptal, co udělat na retardovaný žirafy, což byla otázka, kterou jsem dával předtím. Půjdeme se podívat do Gutu, zároveň to spojíme s lovem tady do Kaktusdenu, který bude na konci tohohle dílu, tam pošlu lidi a natočím dvě videa za dnešek. Potom Marcel Mastík, je možný vymazat z mapy United Cities. Můžeš frakci akorát omezit, že na tebe nebude útočit, a pokud si stáhneš mod, že je modová komunita, můžeš frakci úplně smazat. Stane se to tím, že vlastně vyčistíš město a v tom městě vždycky, že je nějaký panovník nebo nějaká důležitá osoba s diplomatickým statusem. Když ho zabiješ, tak to město zmenší patroly, bude se držet jenom ve městě, a když máš ten mod, tak kompletně vymažeš jakoby to město a ty ho obsadí, že bude patřit tobě a budeš ho mít na starost, což je zase práce navíc. Michal Skvrnka, chtěl jsem si udělat armádu jen ze skeletonu, ale ono jich moc naverbovat nejde, máte nějakou radu jak na to? Můžeš si stáhnout mod nebo samotnou hru v originálu. Modem si je přitáhneš do klecí a hodně jich je tady vpravo, takhle z této části. Hodně tam pobíhají roboti, jsou docela agresivní, tak pozor na to. A Michal Skvrnka se ptal na ten princip hry, co jsem už vysvětloval, tohle je starý příspěvek, některý jsou taky starší. Tak, koukám, jak jsou tady s takým divným trouhelníku. Jsem v baráku.
Tady prostě... A jo, počkej, co jsou žoldáci, tak to jo. Tím by to mělo být fuk. Ty otázky jsou starší. Takže můžete pokládat klidně nový. Nemusíte se bát. Na Discordu, do ty kanály mám rozdělený, jsou skovaný. Když napíšete, že se chcete přidat, ještě jsem se tam nedostal bota, nedal jsem si bota, nebo někoho, kdo by to chtěl dělat, nebo mohl poradit. Věděl bych o někom, ale nechci ho obtěžovat s tím. Když přibude víc lidí na to, tak dám vědět. Jinak Star Warsy, kdybyste chtěli, a hry, které tady jsou na YouTube, si můžeme zahrát společně. Já teďka tady potřebuju nějak vybruslit, aby moc nebojovali tyhle lidi. Tak, pasiv. Sem. Hebe, ty hnedka vběhni na policajtky. Tak. Promluv si s ním. A vem si ho. Tak. Tak, ty můžeš k obchodu. Loka. Sem. Tady ten Bagel, taky z módu, výborný, obrovský baťok, můžete tam toho narvat hodně. Co jsi na tom tyfu? Jsi v cajku. Loku dovnitř. Ty jsi v tom tak zaseklej. Promluv si s ním. Je, on vzal nějakého normálního. Kupust. To chtějí odměnu. S ním promluv. Si ho. Tak se přesuň sem. Máš ten baťůžek. Se přesuň taky sem. Jak jsem říkal v některém videu dřív, prostě jenom musíte vidět prachy všude. To je ninja, to je pomtýs, tak ho hoď dovnitř. Platí se slíknout, prodat. Krásný peníze. Tak. Tisíce, sem. Otevřem si krámek. Lez dovnitř. Potrníš. Když budete stavět obchod, to je taková bonus do tohohle. Koupíte si nějaký domek, je to podle mě nejlepší, jak se zároveň bránit, mít peníze, elektriku. Pač město generuje díky těm turbínám. Energii, mají tady někde baterkárnu, ta je možná tady, ne, to je obchod, power station, tady. Takže máte na výzkum, ideální takovýhle domeček, no, prsknete tam nějakou výzkumnou stanici, vylepšíte, zničíte. Takhle potom, když už máte svoje město, tak jdete pryč a ten domek můžete využít tak, že než začnete, vlastně vyčistíte barák, tak pokládáte ty stoly jednotlivě, ale musíte všechno v té místnosti udělat na jeden zátah. Jinak ty stoly už takhle nesrovnáte. Stalo se mi to. Tady v tom baráku, teďka to nebude vidět. Ale jsou ty stoly dva, pak je velká mezera a další stoly. Teďka když to mám takhle, tak jsou krásně v jedné lajně. Tak já si tady rychle udělám místo, už tady mám z minulých nájezdů nějaký věci. Tam kuš. Tady jsou baťušky. Tak. Házíme to tam. Pojď před bránou se nám dělají nějaký nový penízky. Je lepší tam dávat podle mě aspoň ty věci podobných velikostí. Tak. Že se tam toho víc vejde a líp to vypadá. Nějaký trička. Tak, máme čisto.
Takže můžete k bráně. Ty máš nějaký taky bordel. Přerovnat. Nevejde se. Zelený za 3000. Tam namrskám, ať to nezdržuju. Tak mám tady udělaný generál. Jsem si zemskoval nějaký takovýhle věci. Tak, nemusíte, můžete, ale když jste mimo město, tak ty obchodníci to neprodávají, nechodí sem lidi. Ale je lepší teda tady nechat člověka, protože třeba by se měli základnu hned vedle a dohlídli by se tam. Takhle posunem jenom. Tak vám to bude generovat prachy, ale když se někde dál, což já už jsem, tohle to je dost daleko, tak nevydělává to peníze a musí tady někdo bejt. Takže ho sem dám, tady to zatím zavřu. Sem, vy dva sem, můžeš skočit sem, tak koukám, že tady jatka už skončily, Holy Cross, Paladin Cross dokonce, tak. Tady zrovna byl vidět, tady, ten člověk s diplomatickým statusem, můžete si s ním promluvit, občas mají zajímavý úkoly. Někdy mají pro vás práci. Kalenský teprve přibíhá. Tak. 5 kilo za to, že udělá přestupek. Veď za 2000, úplná nádhera. Joňk. Si nějaký penízky, necháme ho žít. Tak. Výhoda toho si přiživovat na větších městech. To nekecej. Trade, tak, šubo tam. Tady ještě jeden vem. Trade, budeme muset vypadnout, za chvilku to vypadá, protože se sem blíží Manhuntři. Ne, to je policajt. Jenom hacker malý meč. Tak srovnat. Co pak tam máte hoši, ještě něco pro mě? Holy Chosen. Paladin. A mohli jsme to zkusit, jestli to něco nemá. Si tady jenom ty peníze. Nic. Vidím si, že tady není inkvizitor, ale toho asi už odtáhli. To bysme teda měli. Co ty máš? Nic. Hlavně důvodem, že v pátek video nebylo, chtěl jsem nahrát nějaký věci. By bylo co ukazovat. Tak, obchody teda fungují tak, že... Luka ještě pošlem pryč.
barák jako takovej. Město je furt otevřený. Domek, můžete mít akorát dveře otevřený, aby tam mohli vlíst. A důležitý je tady z tohoto private dát na public, aby tam lidi chodili. A většinou je potřeba začít hned ráno, aby se to načetlo, nebo prostě lidi o tom věděli. Můžu tady s někým pokecat. Tin. A oni už nějaký pochytali. Tady jeden zdrha. Budeme zbytečně krást. Paladin. Sentinel, ninja. Paladin. Jump sneak, kdo to všechno uvidí. A nebudu riskovat. Ne, pojď zpátky. Mám 408 peněz. A tady to, zrovna se to prošvihli. Většinou přijdou a řekne prostě, že to nechce, nemá místo. Tady možná jeden přijde. Pak už nese nový zásoby. Tady jsem zkoušel ty vlaječky, jak vypadají. Mážu to tam. Tady ty meče jsou úplně výborný. 4000, 2000, 2,5. Aha, takhle přiběhne. Tak co? Pse! Si chleba. Šipujeme dom. Odběhneme. Máme vydělávat prachy. A Lord. Občas jeho bodyguardi si něco nakoupí. Pběž, kup si ty balečky, přesně, za tisícovku. Máme docela i dobrý staty. Modová kolekce a ještě tam někdo psal mod na brány, ten taky mám, stačí se jen podívat do té mod kolekce. Pokud nejde zobrazit, taky stačí říct, to nejde tak. Někdo běží, ubíhaj. Jinak ty diplomati jsou hrozně namyšlený. Ty už dávno padly, když tak, frajere. Otevřem brány. Se vrať trénovat, ty už pracuješ. Patky do práce. Ukraďte si, co chcete. Ještě fu, s náma byla. Ještě moc, co zkouším, tak jsou guard posty, jsou tady ty koberečky, jsou i torčky. Chci to vyzkoušet, tady tu bránu budu nechat zavřenou. Co se tady změnilo, tady ty políčka a všechno šlo sem dolů. Pač jak přebíhali od té vody, tak na mě furt útočili. Tak jsem si to rozbránil, takže mám několik vrstev bran. Takže vlastně tady můžu do nich střílet, běhnou sem. Tady do nich můžu střílet, tady. A když už se dostanou sem, tak můžu střílet z baráku. Přičem celou dobu je můžu odstřelovat tady z hradeb. Tady máme pole, tady jsem dělal větší farmu, tady bude potom baterkárna. Vody už mám taky dost, pole nám dobře rostou. Oni to spíš nechávají v tom dost. Tady vidíte některé kaktusy. Nevím, jak je to obilí, to asi pravidelně odnášejí, protože z toho dělají chleba. Chleba je tady. Mohli jsme začít i prodávat rum, ten se bude dobře prodávat, ale bacha na kontraband, v některých městech je to zakázaný stejně jako konopí. Tady ten domek potom zbourám, postavím tady místo něj ten oválnej dům, jako je nejspíš tenhle ten. A
Tady pokud bude věž a nějaký domy podle toho, co se bude vyrábět, nejspíš barák jenom na roboty. Takhle to vlastně vypadá, ten guard post, tady stojí. Je to dobrý, jak mají ty brýlíčky. Tu vlaječku. Takže až bude nějaký fight, dobře se můžeme orientovat, či je čí. Kam ty běžíš? On se celou cestu plavá. Při na něj. Kam jde? Jinak, jak jste si mohli všimnout, přibyli noví lidi. Tady je lístek. Co? Až od brány běžel sem za mnou, jo. To je magor, pokleknou. Uf. Tady bych dostal na držku. takže tady se trénuje, tady už mám nový lidi, tady je to vidět na těch vlaječkách, ten by už mohl jít farmařit. Padej. Saru, většinu co snažím se mít na 60. Tady Longbeard, ten je taky novej. Coin, ten bude hlídat bránu, ten taky za chvilku bude. Tady nahoře se plně trénuje, tady nevím. Jo, Nel, tady je novej. To budu muset udělat kalhoty lepší. No lepší, jiný barvy jestli budou. Po případě začít šít ve velkým. Tady se trénuje, jak to jde. Takže v příštím videu se půjde do Kaktusdenu, kde jsou Sentinžové, mají základnu, najdeme tam Oniho, Oni. To je jejich šéf, takže když na ně zautočíme, tak tady zmenšují patroly v mém okolí, což je nevýhoda pro mě, ale zase za něj dostanu desítku a ona rád utíká zpátky do té základny, takže vždycky vím, kam si pro něj můžu dojít. Pak ty budovy. Ještě když se vrátím k obchodu, zeskáču od toho, můžu tady přepnout na public a tady ty jednotlivé budovy přepnout taky. U těch můžu dát předhradby, že přijdou na koupěj, anebo si můžu zavírat brány, až to se mi nevyplatí, páč tady furt někdo pindluje. Tady ty zdi s těma políčkama jsem udělal tak, že dám shift F12, je to trochu cheat, ale zase nevypadá to pěkně, když je tady takový koridor. To samý tyhle stan s těma seračkama. Když nemají co na práci, tak si sem jdou sednout. Krát nevím, proč je tady kopáč. Vlezlej, ale OK. Když nemáš co na práci, mohl bys tady aspoň tahat ty věci do tohohle, do skladu. To samý stavitelé, vůbec jsem je nepochopil. Vždycky si vemu jednu věc a běžej tam, ten tady má bordel jak... No. Nahráváme už 24 minut. Tak pro dnešek by to bylo všechno. Natočím ještě jednu tu epizodu, jak půjdu do toho Kaktusdenu. Tam zkusíme toho Oniho, nevím jestli nedostanu na prdel. I když tam chci vzít všechny tady ty bojové jednotky plus ty těžký. Základnu nechám nehlídanou, zavřu akorát brány, farmáře skovám nahoru, tam budou sedět na prdeli, co stihnu se ještě tak vrátit, vemu nějaký mediky a uvidíme, co tam najdem. Co jsem koukal, tak měli by tam být právě oni, několik těch jeho geninů a ty odvedem do soutu a vyděláme.
Tak jo, já jsem Beca Nadoker, tohle byla hra Kenchi. Pokud máte nějakou otázku, nebojte se ji napsat do komentáře. Víc informací je v popisku, je tam i Discord, kde hrajem různé hry, můžete se přidat. Ty hry, co nahrávám, když budu vidět, poradím vám. Pro mě tak Armu. Teďka jsem měl problémy s grafickou kartou a základovkou. Ale už se to vyřešilo, takže můžu zase nahrávat. Sice práce mě teďka nezatěžuje, ale pokusím se každý den aspoň vydat nějaký video. Po případě, když nevydám, tak následující den nebo přes víkend tam dát několik videí. Většinou budu dávat nějak 6., 7., 8. hodině. A kránu většinou ne. A když budou streamy, tak budou o víkendu od 10 večer, pak mám nestabilní net a v těch 10 večer už začíná být trošku stabilnější. Takže to je důvod. Nejpravděpodobnější bude Foxhole nebo Arma. Tak jo. Tohle je hra Kenchi, jsem Becandokr a uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.